Jo, to nemusíš točit, to tam Greg stejně nedá, to je zmrt. On nikdy nedá, jak cvičím lejtka. Tak, jo, z toho líšilo tam nějaká. No jo, vlastně. No tak už mám vybráno. Já furt cvičím lejtka. Sám! Jočkej, tako! Mně to došlo. Úplně sám. Víte, proč mám tak málo videí? Protože já cvičím v podstatě nejvíc lejtka a ty tam Greg nikdy nedá. Jo, proto mám tak málo videí. Čau zase. Dneska nás čeká konec světa. Dneska jdeme prsa, určitě ne, ale nohy to budou. Já se tam předtím zase ty, že tam Honza přestane řvát, ty vole. Sparing, ty vole, na baterky. To je se tady sparing, tam nešlo nic dělat. V každém případě, tu je Vítě. Čau. To je, vole, cukrovkář, vole. Diabetes mellitus. Závodník. Bere normálně vlastně je na inzulinu. Na dobrým. Dobrým? Co je dobrý inzulín? Čeče nevím, ale to se prý pozná časem. Jo. Jako podle let, no, že když jako chceš špatný inzulín, tak jsi tady o 10 let míň. Když máš dobrý inzulín, tak jsi tady o těch 10 let víc. No fakt, no. Třeba Actrapid je teď považený jeden z nejlepších inzulínů. Ty máš nějaký špatný určitě. Zbíž, já mám Actrapid. Ty vole, nejpad. To víš, musíš no. To mět. Přesně, vole, hlavně, že byla hypko. Hlavně hypko. Máme tady novýho kameramana, Niky, ukaž se do kamery. Niky. Jo, to je naš Niky, všichni jste viděli. Takže jdeme na nohy, Pavel dneska pojede lehčejč, protože vyndává. Nohy z bod. On to vodáte vysvětlí. Já tomu nerozumím. Já teď mám období vlastně objemovku, teď ještě nečeká vysazení, takže jaký to předobjemová příprava. Vítě, ten má dva týdny do závodu, tři. Dva týdny, jo, tři. Ne, teď už dva a půl. Dva a půl. Všimněte si triček, bombovej, vole. Super. Hele, nesmíte se je nosit, je to paráda, je to pohodlný. Vypadáte v tom dobře. To Sparta je taky na tom samém shopu, v každém případě. Teď to všechno vyjde, uvidíte, vole, nepředbíhej, buď v klidu, vystydni. Tak, už kecu, jdeme na to. My dáme nejdřív ještě ruce, lehký pumpovačku před nohama. Pavel si pojede sám, protože pojede trošičku asi jiný trénink. No, uvidíte to všechno, zase dostanete jaký rady. A samozřejmě taky pořádný, vole, ten... Sekec mazec. Vochodem Vítěz vlastně byl na podzim, co si závodil všechno? Na podzim, tak jsem si odjel vlastně Golem Classic. Tam to bylo dobrý, jeli jsme to spolu, takže tam forma vyšla. A potom hned druhý den, tak byla v Doznice, kde jsme ukončili třetí místo, viď? Třetí místo, tam se nám to velice povedlo. Jo, tam se nám to hodně povedlo. Jo, takže vidíte, že i cukrovkáři můžou úplně v pohodě závodit, jo. Kdyby zase se jedou vymlouvávat cukrovku, já nemůžu jako běž do prdele. Ale s cukrovkou to jde, ale musíš si najít dobrýho člověka, který se vyzná, viď? Je to náročný a jako třeba kompenzačka a takhle jako velká věda, no. Fakt, vole, já jsem měl co dělat, abych, vole, aby to prostě jak vypadalo. No a teď uvidíte vlastně za 14 dní, další závodek, takže uvidíte cukrovkáře fakt se znovu. No a jo, tam jde hlavně o to, že prostě ty cukrovkáři se chudáci bojí závodit. Z nějakého důvodu, nevím jakýho. Ale ber to tak, že stejně umře dřív. Kurva, si to užít, je to tak? Je. Prostě já vím, že to je ostrý, drsný a smutný, ale nebo smutný, pičo, co tady na tom zaprcaném světě chceš dělat s tím. Jo. No hele, ale zase jako na druhou stranu, jako když ten cukrovkář ani dá nic, tak je to ještě pro něj horší, než když něco dělá. Přesně, jako máš to za pár, tak něco dělej, ty vole, jako rozumíš.
prostě najdi si dobrýho trenéra, který umí zacházet s cukrovkářem a vůbec s tou diabetickou dietou a sypačkou a ze vším. Mimochodem kůra, to znamená anabolický steroidy a růstový hormon, ty věci pomáhají na cukrovku. Ano, to je pravda. To je fakt pravda. Jo, se prokázalo, je to tak. Ale no, zase... dokonce na to dělá nějaký video, samozřejmě všechno možná uvidíte, když to klapne. Když to klapne, ano, to je pravda. Byl kameraman a prej, ježiši. Kameraman. Kameraman selhal. No, jaký jako bocha, jo. Jdem na to. Jdeme. Dobrý den, dámy a přátelé. Já jdu lehčí trénink. Jsem v odpočinkové fázi po trojboji. Mám zakázané dřepy. No, ten trénink je takový teďko lehčí, spíše pumpovací. Filip má pravdu, vysadil jsem všechny doplňky, kromě proteinů, BCAček, glutaminu, argininu, nakopávače, vitaminů a minerálů. Snad jsem na nic nezapomněl, já to stále užívám. No, moc mi to nebaví, vole, ty tréninky, skurveň. Ale nedá se nic dělat. Musíme poslouchat, aspoň občas. Něco ukážu, se posadete. Ve premiéra, vole, ve videí. Ať se potřeba něco podívat. Tohle je moje miminko. Moje Karolínka malá. Dcera moje, 8 měsíců. Se zbudí, jak vám ji ukážu celou. Úžasné. No, moc toho neumím, ale děti mi jdou. Pohoda, leg press. Lehčí, už si to vysvětlil, jak to máš? Tak, máme ruce hotový. Pěkně nažívaný, vole, a na hamstring. Hele, přinesl jsem 60. 60. Tady vlastně uvidíte zázrak, ty vole, další. Tam ukážu, jak vlastně si věšem, kde vidíš tuto. Takže dneska uvidíte kompletně trénink nohou. Jsem byl došel 60, tak měl tu utrženou achilovku. Kam ji chceš? Takže to tam. To vlastně bych nekecal 7-8 týdnů možná. 7 týdnů. Na začátku. Kecal ne. Já už to nějaký bordel. Ale mělo by to být 7-8 týdnů od operace a dneska padu do Jitka. No, co se na to bude dělat?
mě zajímalo, jestli máš ještě nějaký děti někde jinde. Takže se jim neozval. Chvilovka ještě kurevsky bolí furt, je. Ještě furt není dobrý, ale když se tak veme, tak myslím, že vlastně jakoby normální člověk, co se teda mě netýká, že? Tak normální člověk se z toho léčí fakt 3 měsíce, než může tak nějak chodit. No, fakt je, že já jsem chodil v lesmětě sádru, jsem měl sundanou už 4. nebo 5. den, takže jako, takže asi tak. To bude taková instrukce tohle. Tak nic, no, trháme, ale rekordy. Říkám, no teďka už netrhám svaly, ale rekordy, pičo. 60 na utržený achilovce. Nikdo z vás. Jasně, klidně rekomenduji. Že vole se teda, nejseš nebyl, aby se strhal, dobrý, nejseš. A kde jde za 200 pár kundu. Školy, tak se to normé urve nohu až u ramene, ty vole. No, tak oni se to naučí. Pojď. Takhle aspoň vidíte, no uber se, to blbost. No. Takhle aspoň vidíte, že i pro zdravýho kulturistu závodníka je to problém. Na sestavování nedostanu. Kluci to mají chytře umyšlený, ale my to neumíme. Aspoň vidíte ten kontrast. Zdravý závodník vs. domrdaný Grznár. Aha. U těch někde něco špatně, a neopak je někde něco dobře, ale spíš někde něco dobře. Jsou kotle, vole. A jestli všimněte Pavlovo trička. Zcela zásadní stránky. Proč? To jsou naše, vole, týmový. A víte, proč se jmenuje Jim Porn? Proč asi, vole? Nebudu lhát, protože jsou to dvě nejvyhledávanější slova na internetu. Jim a porno, vole. Chceš být chytrý? Ty bleješ? Tenhle člověk, ten je ty největší pecky, vol. Teď se jak taky dopad. Vůbec ho neposlouchejte, kokota. Jak se známe dlouho, strašně? Ty ve dlouho už strašně moc. Ty vole. Dlouho, prosím. Ne, takový ten fakt jako kamarád, rozumíš? On ví, jak já jsem mrtkal a stejně mě má rád, že jo? Je to kurva, on miluje. No, přesně. Bez toho to nejde. Mluvím jsem 3x ani do prdele. A kamarádu jenom pár, to si pamatujte. Viď? Přesně, ty špíno, vole. Ale víš co, on je větší frér. On je hnusný, jako když vypadne z prdele a zbalí každou kundu. Teď se teda oženě a už je v hajzlu, ty vole, ale... Ej, nejpá, to není jako já, ty vás se zaprcám jak rok dlouhej, ty vole. No, to je vidět. To není pravda, jsi špěknej, Maty. Já tě miluju. Neži mě do pájovi. Koukej se, jde na to nové, už jí vidět. Jo. Mimochodem, v tom právě proběhlo mistrovství Čech a Moravy v kulturistice. Rekordní počet závodníků. Proč asi?
že tady ten Grzner s tím Beranem, vole, který tady udali směr, diktujou a díky nám lidi závodí. Máme z toho radost, ale upřímno, my se to úplně váží. Sice z toho máme prachy, ale tak jako zarmo to dělat nebude, se píčo, ne. Prostě jak je drahej. A... ale mám z toho prostě upřímnou radost, že tady něco pro ten sport děláme. To všechno k něčemu je. Kdyby se zase někdo chtěl být chytrej, co se týče rozsahu, tak na telek press to nejde, protože tam hodně ohýbáš tu špičku a jako se to ještě nevohnu tolik. Ale furt nevětší rozsah než vy. Vlastně jdeš kolem, mám taky takový ty kraťásky. Ale zase stunou, že? Pumpovat s těžkou váhu. Základ tréninku, jak říká Pavel. Co největší váhu a co nejvíc opakovat. Můj blíž k sobě. To je moc, moc. Jo. Těch mrtvol, aby byly nohy fakt blízko u sebe. Ještě blíž než ješiška ramen. Lehce pokrčit kolena, úplně rovný záda, to je základ. Jo, vidíte, to třeba dělá pěkně. Co na to podívejte.
víme, že Freight Tracker v obahách, tak tady máme 200. Pok, něco těžkého, on nážebo. Čau na ten pásek, vole. Máte tady to? Vůbec jste máme bylo zlaký, jo. On už je to zvojetej. Oh. To je mazec. 25 let. Tak to bylo, že to beru vážně, ne, ty bandáže, vole, kuráci vysklí. A se prostě vždycky jako smutají, takhle, rozumíš? Jo? A teď oni to jako takhle, jo, poctivě, aby to drželo, aby mi to pomohlo co nejvíc. Hej, ty vole. Bandáže kvůli bezpečnosti, ale kvůli zhodnutí výkonu, ty píčo tlusté. Ale jsem je taky motala, jo. Mimochodem se ani nekomentoval mistrovství republiky v trojboji. Nebo komentoval jsi. Já nevím. Mimochodem Pavel se ho tam tuď přivez. Národní rekord ve dřepu, myslím, ne? Ne, menší. A Svěťák, jak to bylo? No, má, vole... Mrtvým tahu, ne? Svěťák. Evropské, já nevím. No má, ne, světový rekord. Ale Pavel tam tuď má světový rekord a národní rekord v Ravce, jo? Takže kam se sedete, Bukvice? Co? Povídej. No a já jsem tam taky závodil. Podal jsem víc než vy. 200 bench třeba. 200 dřep. Těpanem a kvůli, já vím, že to je málo, ale ty anále vyskla. Uvědom si, že na mě nikdo nemá. Protože jediný synonymum, sorry, si vážu bandá, že už jsem zaškotil krevní oběh. Je pro českou kulturistiku je tady, vole, Grznár Beron. Jo, pak jsou tady nějaký, vole, nějaký další. Jenomže jsou dobrý, jsou žádné. Ale něco tam chybí. Něco tady, asi zřejmě. Jo, protože svalů je tam dost, jako ty vole. Co, svaly, forma. To oni ty kluci mají tady, ty český kulturisti, to jako. Jenomže, víš jak, jo? Ale jsou dobrý. To se asi musí nechat. Jenomže, víš jak. Co to se už je tak nevidí, jako. To ne. Tam jsou ještě zubený kola v těm Petrojce. A je natahovací, vole, ty starý hodin. Já to víš, na novou nemám. Ten chudý, jak všichni říkáte. To ono, co se dneska koupíš za 300 000 měsíčně. Zas tak moc toho není. Ale tvoje máma mi za to dá 100%. Pásek, vět, ty vole. Jako dobrý. Díkej.
Žádný sraní a klidný spal. Jep! Dobrá byla? Dobrý, jo. Byl to hluboký? Byl to hluboký? Ty jsi. Ne, dobrá byla. Já se zpustím. Jako malý jsem chodil na centrifugu, teď chodím na dřepy. Točí se to stejně. To nevím. Šumaba, jo. Já už můžu šelnit dřepy. Paráda! To je dobrý. Vůbec se nedoufá, že ještě reparu čelní dřepy. Vápu si jednu věc. Naděje, krznár, poslední. Hele, jsem tady vzkaz pro kluky, speciálně pro Jirku Borkovce, Tomáše Bureše, Vojtu Korytenskýho a Milana Šátka. Ty čtyři kluky, za kterými jsme byli v té Lucerně. Já jsem tam něco napsal. Napsal jsem komentář k tomu, který vůbec nebyl hanlivý, jenom jsem tam napsal, vole, a teď to budu citovat doslova. Tyhle čtyři kluci mě zlouby duše nenávidí, ale karty jsou rozdaný a všichni, kdo tam byli, to viděli. Což není, kurva, do píči, pak, že to jenom nechápe, ty vole, hanlivý komentář nebo urážlivý. Proberte se všichni čtyři, ty vole, do píči taky, jo, a nehrajte si na uražený, ty vole, jo. Takže měla být ještě jedna takováhle akce v Brně, takže doufám, že budete normální a přijedeme tam, vole, jako kamarádi. Známe se léta, vole, s Jirkou Borkovcem se znám 13 let, s Tomášem Burešem vlastně taky, vole, všichni, kurva, vole, proč si chcete hrát na zhrzený do hajzlu, vole. To vy jste stále zemyslel, že udělala čaška, ne já z vás, ty vole, jo. A já to beru, já jsem šašek, kurva, já si nevidím do držky, vole, já dělám pičovný bordel, ale uvědomte si, co tady já dělám pro kulturistiku, chlapi, jo, to nevidíte, nebo co, jak se to tady zvednul, uvědomte si, ty vole, že prostě, ty vole, kulturistika rovná se grznár dneska, vy jste skvělí závodníci, ale já jsem kulturistika, chlapi, to není machrování, to jsou fakta, které vám potvrdí každý. Potvrdil to každý, kdo byl i v té Lucerně do hajzlu, ty vole. Jo. Nebuďte zhrzený, jsme kamarádi léta, tak co je, ty vole? Že vám leží v žaludku, no a co? Jedu si svoje, vydělávám hodně peněz, vole. No a co? Že vy to nevyděláte, to je váš boj, snažte se víc, ty vole. Ale buďte normální do píči. Já vám tady podám svou ruku. Buď to ji prostě přijmete, nebo ne, váš boj. Ale budu moc rád, když jo, že jsme všichni na stejné lodě, to si uvědomte. Všichni kopem, vole, za stejný tým. A do toho pojďte a buďte v klidu, ty vole. Bez keců, jdem rozmnožit. Spousta lidí tu ty cviky nejede. Za sebe musím říct, že to je velká chyba. Proč mi cítí, že jsem řekl 350 kg? Protože jedu s nože a roznože. Jo, v některých poslovnách to není,
ale tak si kurva vymyslete nějakou alternativu, nebo prostě něco, jak to jakoby nahradit, nebo jo, prostě to jsou dost zásadní cviky. Na objem, konkrétně tuto na objem prorysování hyžlovýho svalu, jo, vnitřní hamstringy, kompletně to prokreslení definice stehen. Jo, pak se všichni diví, ty pičo, tady má hluboký stehna. Jasně, dřepy, ale plus třeba tuto pičovina. Jo, to nikdy nevíš, já to jedu celý život, funguje to. Jo, to jsou to rámský cviky, je to možná. A když ten je grznár, tak to asi má hloubku. Hlavně ty stehno. Seru na vás. Pa. Ale rozlučte s těma buzerantama. Chodte všetci do piče.